by mohly naše diváky zajímat. Bezesporu patříte mezi stálice Minikonů. Jak se vám přednáší na této akci? Já myslím, že je velice dobře připravená, moc se mi tady líbí a je to Minikon, který bude určitě patřit k těm, na který si budeme pamatovat. A jaký vnímáte rozdíl mezi Minikonem dnes a Minikonem na počátku v roce 84? No tak tenkrát ty Minikony byly hodně takové studentské, odehrávalo se to ve studentských prostorách, takže to byla taková jako mladistvá akce a taky si myslím, že tam chodilo víc lidí, nebo aspoň mám ten pocit, že ty starší Minikony byly více navštívené, ale zase tady vidím vždycky známé tváře a cítím se tu tak jako trošku jako v rodině. A vývoj publika? No právě, jako prostě tady jsou už lidé, kteří chodí na Minikon, vědí, co to Minikon je, vědí, co od toho mají čekat a jsou jaksi vážně zaměření, takže i třeba ty debaty, které se rozvinou po přednášce nebo po nějaké té prezentaci, tak bývají k věci a bývají velmi hodnotné. No, máte novou knihu, mohl byste nám ji přiblížit, kdy bude, o čem bude a jak ji vidíte? No tak já se jmenuje Rok mého života, je to v podstatě taková sci-fi detektivka, je hodně dobrodružná, odehrává se v mém oblíbeném habitatu Arkádie na Měsíci. No a takovým ústředním motivem je postava Elvise Presleyho, že kolem Elvise a jeho smrti byla vybudována legenda, že Elvis ve skutečnosti nezemřel, že Elvis žije a tak dále. Takže v té mé vizi Elvis věnoval ty své peníze na rozvíjení kosmonautiky a vlastně se stal jedním z takovým podněcovatelům toho pozdějšího budování obydleného měsíce poté, co se zvládla technologie prodloužení života. No a ta druhá otázka, kdy to bude, je to na spadnutí, ta knižka je v knihvazárně a já doufám, že ten následující týden, teď spolu hovoříme, je 25. listopadu, takže prostě do konce listopadu, že bude venku a velice se na ní těší. A kdy vás budeme moct opět vidět na nějaké přednášce, případně jiném programu, na jiné akci? No, v takových těch bezprostředních akcí se chystám na PhoenixCon, že co bude v Brně a určitě se uvidíme v Chotěboři a určitě na Parkonu v Nitře. Děkuji moc.